Já chtěl bych aspoň jednou potkat něco, co by vyvedlo mě z míry. Bydlel tu John Vine i Gary Cooper. Super duper. Na grillu pohledu se točím. Na grillu jen se obehám. Na grillu jsem jak někam kročím. Jsem pouze mladý člověka. Co tě brání v pokusmání? Proč se neumíš smát? Jsi led a mrak, když cházíš tak. I to pení přestává řád. A přesto mám tě rád. A ty mě máš ráda. A přesto mám tě rád. A ty mě máš ráda. Mama, tak jeden. Z víkendu vstám jenom jeden. Lásku mám. Je to ten, co trávíš. To, že každý kluk tě hýčká. Lepí se řasy a farmí si víčka, to vím, já vím. Nahrávám, a to mi trvá chvíli, nahrávám, jsme všední víry, nahrávám, a blíží se ten víry, nahrávám. Rock and roll. Rock and roll. Dvojka zbraní. Prý ti schází a pevná ruka s rákoskou a na Pavla či samé je trpí jen o nás dvou. Přeji hezký podvečer všem, kteří sledují receptář Nej na neděli a je vás hodně a také vás hodně píše, a to nejen žádosti třeba o recept na chléb. Píšete nám své nápady, posíláte ukázky svého umu, návrhy, návody. Třeba tenhle. Zasílám návod, jak se zbavit hryzců na zahradě, zaručený prostředek. K provedení je třeba kulatiny o průměru 4 až 5 cm, délka 70 cm. V místech, kde se hryzec vyskytuje, počkáme s napřaženou kulatinou. Vyleze-li hryzec z díry dobře namířenou ranou, tohoto usmrtíme. Autor I.K. Vsetín. I tento návrh četl doktor Přemek. Podlaha, jak je vidět, tak se při čtení dopisů našich diváků asi nenudíte. Ne, vůbec ne. My dostáváme takových dopisů moc. Pravda, nejsou všechny takhle vtipné, ale mnohé obsahují spoustu všelijakých chytrých návodů, rad, nápadů, ale jsou tam taky dopisy kritické. Například v poslední době se na nás diváci zlobili, že jsme ty recepty, třeba nálev na houby, nebo na pečení chleba, nebo jablkový dort, diktovali příliš rychle. Ovšem, já si myslím, že je to také tím, že někteří diváci pořád ještě nesledují receptář s tužkou v ruce.
Protože zase na druhé straně došly i děkovné dopisy na toto téma. Tady jeden mám, paní Lánská z Roudnice, která dle receptu chléb upekla, jen lituje, že není žitná mouka, to by byl prý ještě lepší. To je pravda. Já si myslím, že do Roudnice nevysíláme pomaleji než třeba do Českých Budějovic, z toho, že nás někdo podezřívat nebude. Já mám také jeden nápad. Já to dělám tak, že píšu ve zkratkách, například místo hladká mouka hm a pak si to doplním. Kde holky krásný jsou, tam ve
metru já. Tak chlapče, snaž se, co to dá. Jsou pro mě něco jako biograf, esa ze hry karetní. Je to láska, je to nápadné, je to láska, je to zábavné, je to láska, je to důkladné, je to láska, je to nákladné. Je to láska, je to nápadné, je to láska, je to zábavné, je to láska, je to důkladné, je to láska, je to nákladné. Pri oblakoch, ty si jediná.
oblako. Zůstaň a neodcházej, nerad se loučím, nerad jsem sám. Co stalo, se stalo a jedeme dál, tak zapři ty dveře, ten zapadlý sál. Když tamta mi hlásí tvé hubené časy, spal za sebou most vzdechu, sám ho spal. A kde teď jsou tvoje zvláštní jména? Já měl rád. A kde teď jsou, jak já příštím ženám mám já dát? A kde teď jsou? Je, taťoldo, tamhle ten je ti ale podobnej? A čím, prosím tě? Nosem. Nosem? No, tomu řezbáři taky asi uklouzlo dláto, když mu ho vyřezával. No, tak já snad půjdu. Kam bys chodil, Karle, zůstal? Já totiž vymýšlím scénář na jeden pořad. No, to je něco jiného. To nás chceš dát dolů, vždyť nic neuvidíme. Já vás jenom přesadím. Jo, takhle, no, to si dám líbit. No, já taky. Červenám, s tebou vážně je mi líp. Červenám, a to právě znamená. Má lásko, nezhasínej, máme čas. Hodně silně teď, hoře z lásky dělá vrásky a ty kazí pleť. Jen mejšak, aha, volím báden do tvých snů a do tvých přání. Jen mejšak, aha, dneska ráno u tvých dveří zazvoní. Zkus to jen pod víčkem, sáhlo malíčkem, máme pokuští a zastuje smích. Pozri, čo pre teba mám, usmej sa na chvíľu, je čas veriť náhodám, chce to zmenu štýlu. Splnil sa tvoj sen, cítim to sám, čo si myslíš, viem. A tak se, lásko, měj, už odcházím. Vím, že tím nic asi neskazím a sotva mě to porazí. Už se nebudem spolu hladit, už se nebudem nikdy radit, až pak někdo z nás dvou bude bez nás jít. Dřív ses jinak ke mně zdálek vracel, tehdy byl si jen své lásky šiv. Dnes to je i není totéž, dnes to vůbec není totéž, co dřív. Mi nosil plnou náruč aster, běžel za mnou čtyři poschodí. První sněženky si v dešti sváněl, což se k tobě vůbec nehodí. Pražákům těm je tu hej, ty nikam nezablouděj. S batohem na zádech sám, na stejnu Karla se ptám. Dešti utíkám, už teď mám rýmu, kopce postříkám. V pohodě, trochu díky náhodě, nejsem na ocet, už znám tě tisíc let. Jdeš být sám, nevím.
No, tak jen klid, soudružko Lidlová. Přece vy byste neměla trému. Ne. Text umíte? Samozřejmě. Tak si uděláme zkouštičku. No, zkoušku si uděláme. No tak mluvte. Jmenuji se Anežka Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž zvítězili ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil strážnice. Letos vybudujeme nové hřiště. V tom nám velice vychází vstříc náš městský národní výbor, jmenovitě jeho předseda, soudruh Mlčoch Antonín. To je celý. Ano. To je bezvadný. Takže rozsvítíme a pojedeme. A mladenci, hoďte sebou, až musíme ještě stihnout tu volbu svačinářky v Drožďárnách, jo? Dělej, čas letí, hele, podívej se, čas letí. Soudružko Lídlová, prosím vás, budete mluvit, až vám ukážu. Ano, jako rukou. Rukou. Takhle, jo? Jmenuji se Anežka. Já vám ukazuju, jak vám ukážu. Pozor, kamera. Jede! Klapka. Učitelka poprvé. Jmenuji se Anežka Lídlová. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka, byli vyznamenáni školským inspektorem a rovněž vyhráli soutěž ve sběru léčivých rostlin. S naším žákovským orchestrem jsme byli až v Drážďanech. Náš taneční kroužek se zúčastnil Stop, soudružko Lídlová, je to bezvadný, ale je to trošku strojený, víte, takový jako škrobený, bych řekl. Tak my říkáme štrenk, víte? Ono by to chtělo přirozenost, bezprostřednost, víte, jako když si povídáte s diváky. Nebo jako se žáky, že? No, spíš s diváky, soudružko Lídlová, spíš s diváky. Tak pozor na to, bezprostředně. Jo, pojedeme. Kamera. Jede. Klapka. Učitelka po druhé. Jmenuji se Anežka. Již 14 let učím na zdejší devítiletce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího spolužáka. Byli vyznamenáni. Co se děje? Co je, Pepo? Paní učitelce se děsně, ale děsně leskne nos. No tak přepudrovat, jo, a hodně. Už já zasnu, jo. Nezasínej, jdeme nedál. No, nos je dobrý, Pepo. Jo, dobrý. Tak pozor. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po třetí. Jmenuji se Lídleška Anežka. Já vím, že se jmenuji Anežka Lídlová, učím 14. Přeřeknout se může každej, že jo, to? Ale že jo, to zasínej. Nezasínej, když tě jdeme tam, že tě dá. Soudružka se nebude přeříkávat a bude to, že jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po čtvrté. Jmenuji se Anežka Lídlová již 14 let. Já jsem vám nemávnul, jsme se domluvili, že vám ukážu, ne? No tak. A úsměv trošku a bezprostředně, přirozeně, jo? Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po páté. Jmenuji se Anežka.
Již 9 let učím na zdejší 14-letce. Žáci z mé třídy zachránili tonoucího předsedu Mlčoka Antonína. S naším tanečním kroužkem vybudujeme hřiště ve Stráži. Náš... Vy jste mi tam zapomněla ty Drážďany. Ryžo! Mně dochází materiál. Se vejde ti to cancourek, prosím no, tě. No jen to, já to zasílej. Tenko, ten zasílej! Ten maniak s tím zasíláním porád. Když se soudružka soustředí, nezapomene na ty Drážďany, taky máme za minutu draženou. Jo, prosím vás, soudružko Lidlová, ty myslí, nehraj si tady, čas letí, člověče. Prosím vás, neříkejte mi Mlčocha Antonína, jo? Ale on se tak jmenuje. No on se tak jmenuje, on se jmenuje Antonín Mlčoch, ne? Jde o tu jeho přirozenost. No tak. Kamera. Kamera jede. Klapka. Učitelka po šesté. Jmenuji se Antonín Mlčok a učím ve sběru léčivých inspektorů na tonoucím hřišti. Letos vybudujeme taneční kroužek Národního výboru Drážďané. Tom nám velice vychází vstříc zdejší 9letá strážnice Lídlová. Stop. Pro mě dobrý. Berem. Ty jsi byl větrovplach,
sváteční, já měla zvláštní strach v paprscích slunečních. Teď už jsme skuteční a nejen vysnění, milenci nevděční. Pokud jsem a řekl Suzy, já bych chtěla zkusit. Oči jsem zabod do bluzy, a co dál, hádej, a co dál. Hráli jsme kličkovanou, vždyť to znáš. Kamaráde, já jsem vyhrával. Žárovkou otočím a bude tma. Já jsem dojem, že byla neděle, a tak jsem nevylez ve středu z postele. Musela jsem prát a taky lucovat, ještě tři dní, nechci se vymlouvat. Sklíčka, sklíčka, dotyko, světěme, ty jsi taká fajn. Celý svět má nikam nikom, tak to štěcho, už nežně šepkaj. Otrazové sklíčka, sklíčka, dotyko, světěme, ty jsi taká fajn. Celý svět má nikam nikom, tak to štěcho, už nežně šepkaj. Stromů říční proud, štíty hor, co nejdou překlenou. Krásnější svět vůbec nehledám, to řeknu vám, tam u nebeských bran. A v podstate dalo sa ešte aj s tým hrať a nadväzovať aj priateľstva. Aj na dvore sa hrali rôzne dvory, horný dvor so spodným dvorom, kto vyhrával, kto bol šéf skupiny, kto mal najviac, kto mal najväčšiu farebnú škálu, kto mal čo, napríklad to priesvitné C-čko vnútri s týma bublinkami, tak to už bol úplný vrchol. Milí dodávatelia C-čok, sme 8 súrodenci. Všetky deti v našej dedine majú C-čka, okrem nás. Prosíme vás, pošlite nám C-čka. Každému aspoň 50, lebo sa od žialu prestaneme učiť. Náš najmladší brat Peter povedal, že keď mu do 2 týždňov nezoženieme C-čka, skočí do potoka. Vážení soudruhu řediteli, laskavie vás prosím touto cestou o zaslání 12 kusů balíčku C-ček. Máme v rodině hodně dětí, které když přijdou ze školy, pláčou. Odkiaľ tento plastový nezmysel vzišel? Napriek mýtom, původ C-čok je prozaický. Trojka, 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 trojka. Ako sa hovorí, za všetkým hľadaj ženu, presnejšie minisukňu. Dizajnéri podniku Sklenená bižutéria v Českom Jablonci podľa vzoru zo západu dostali zadanie vyrobiť originálnu ozdobu na sukne. Tak vznikli farebné plastové písmenká v tvare C, ktoré sa dali spájať do ľubovoľne dlhých retiazok. No tento nápad dievčatá svorne odignorovali. Toto je ten úplne charakteristický zvuk. Toto je taká dobrá kopa, taký dobrý základ na záves. Ale aj keď vyseli tie reťazky vedľa seba, tak jednoducho, keď človek cez ne prešiel, tak šuchotali úplne rovnako. Ten môj vnuk nechce nič iné, len C-čka. A kde ich zohnať? A nakoniec ide to do peňazí. Ale čo by stará mama neurobila, aby ju mali vnúčatá radi? Všeliako sa to predáva. Keď som bola kedy lenivý, alebo nechce sa mi upratovať izba, tak sestre dám
jedno, dve cečka za upratovanie. Za upratanie postele je dám jedno cečko, za poisávanie je dám dve alebo tri cečka, za poutieranie prach jej dávam podľa toho, že jak je to pekne spravené. Hodnota cečok závisela od farby. Zelené a modré boli bežné, červené tie mal každý. Priehľadné s bublinkami, to už bolo niečo. Ale jackpot vyhral ten, kto mal C-čka fosforeskujúce. Anka Vančová z Nitry. Som chcela podať Darinke Rolincovej otázku. Darinka, keby to bolo možné, vymenila by si tvoj hlas mojim za C-čka? No tak svoj hlas by som vymenila nerada za hocičo, no už vôbec nie za C-čka. C-čka, zbíra C-čka, v tom je tá léčka, a ja sem o tom neměl ani zdání C-čka. Že zbírá C-čka, tak co mi brání, jen abych sehnal je a běžel za ní C-čka. Vždycky jenom chvíli mám a
trochu strachování. Prý se tomu říká láska, dá ten příběh znáte dál, jej prožíváte prý. Slyšet pohádku, perníkovou chaloupku, ten ať uši nastraží a poslouchá s uráží. Bídnej táta a bídná máma nemají prej co jíst, tak děti do lesa vedou. Zůstaňte tu, no to se ví, jak naštípá dříví. Bídnej táta a bídná máma, dávno už je noc, děti je volají s pláčem. Mařenka s jedničkem kráčej tmavým lesem, křížem krážem. Když povídám, je to fakt dům v perníku v houští. Ha, ha, tu jsou tam. Věřte, když povídám, cizí perník baští. Děti, pojďte sem, pojďte sem, pročte dál. Děti, pojďte sem, pojďte sem, dovnitř k nám. Dáme vám tu hodně jíst a pít, nadbytečnou váhu máte mít. Baba pak v peci roztápí, jinček podraz pochopí. Děti, pojďte sem, pojďte sem, kročte dál. Děti, pojďte sem, pojďte sem, dovnitř k nám. Tak top, tak top, tak top. Nikomu by se nechtělo být pečínkou, viď Mařenko, tak dále od nás s lopatou. Chceme lekci s malou ukázkou, jak to má být. Viď Mařenko, jsme děti malí, ty to popletou. Kluk mazanej jsem, povídá jeníček. Já kluk mazanej jsem, stařenko, sedni si sem, my si tě ugrilujem. Bába je husa, už na lopatě sedí, raz, dva, tři, hop, a už v peci vězí. Chlubí se jeníček báječnou fintou, chytrák nad hloupým tak vždy zvítězí. Z báby zbyl jenom dým, jedna se pyšní nad tím. Svou cestou děti domů už jdou, hej a hej a ho. Kde končí les, je rodná chalupa, kde a proto hej a hej a ho. Lítostí pláčou táta s mámou, hej a hej a ho. Do náručí jim jejich děti letí a happy end je tu.
ano. Ano. Může říct, já už neplatím. Rád, tak rád bych žil. A mám jen zbytek sil. A času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tíhme, rány mé. Příteli, chvátej, píšu zkaz. Dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou. A ten je nic. Z vlastního spánku můžeš krás. Jen času svého, dej mi čas. Bo s časem toužím tentokrát neprohrát. Můj čas, to jsou jen chvilky takové. Můj čas se ocit v tísni časové. Rád bych zůstal živ. Chci dýchat jako dřív. A čekám dál, že přece ustrneš se nade mnou. Příteli, chvátej SOS, ať jsem i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tísněme, strasti mé, co nejdřív. Příteli, chvátej, píšu zkaz. Dej mi, co ztrácím, dej mi čas. Vrať mi víru mou, lásku mou. A ty nejvíc. Z vlastního spánku můžeš krást. Jen času svého, dej mi čas. Společně můžem tentokrát neprohrát. Oblatím.
Nezlobte se na něj, na Fandu. On je to takovej troub a nejradši troubí furt. To nic. Ale to jste hodná, že jste nezapomněla na němu tvář, viď? Poslyšte, já bych pro vás měl afgánskýho chrta. To je pes prakticky do každé rodiny. Ten by se má opravdu šipnul. No, víte, co, nakrmte si toho chrta, jo? No to jste hodná. To my se rozdělíme, vy? No nerozdělíme.